druhý díl naší minisérie o RPGích, který bychom mohli nazvat dobře, už rozumíme proč, tak jdem ty RPG hrát. Aby to mělo smysl tohle video pro tebe, pro posluchače, tak asi řeknu, že je docela důležitý předpoklad umět zahrát supnici, dejme tomu G-dur, no, vidět, co stojí za tóny, G, A, C, D, F, G, a taky umět odvodit základní akordy na kterýmkoliv stupni té stupnice, čili na tom prvním tónu G, vědět, že ten akord je G-dur a hraje se G, H, D, na tom akordu A, že to je A-mol a hraje se A, C, E, pak je na třetím stupni H, H-mol, H, D, Fis a tak dál. Pokud to neuládáš, to, co říkám, tak doporučuji předtím, než půjdeš dál, se to naučit. A nebo můžeš zkusit štěstí a odvodit to z kontextu, taky se to dá. A samozřejmě, co si člověk vynalezne sám, tak to už nezapomene nikdy. Takže za pokus to možná stojí. Tak, ještě než ty arpeggia ukážu, tak zkusím doporučit metodu, jak si je zafixovat co nejrychleji. V podstatě tato metoda je použitelná na učení jako celkem čehokoliv, na base, riffů nebo já nevím, čehokoliv. Ale my ji použijeme pro ty naše arpeggia. Metoda má tři takové body. Za prvé, ten nejdůležitější je hrát to pomalu. Já, když hraju arpeggio třeba G-dur, tak není mým cílem dělat. To vůbec není podstatný. Podstatný je umět si říct, co to je za tón. G, H, D, G, H, D. Jo, hrát to natolik pomalu, abych si dokázal uvědomit v hlavě, co to je za tóny. Můžeš si ho samozřejmě říkat nahlas. Doporučuji klidně ty tóny si i zpívat. Tím dřív se jakoby ta naše hlava naučí ty tóny vnímat, což je to asi nejdůležitější, o co nám jde. Čili pomalu říkat si tóny. Druhý bod učební metody je hrát to nahoru a hrát to i dolů. Jo, arpeggio směrem nahoru, arpeggio směrem dolů. Většinou na basu skoro všechny stupnice arpeggia, jakýkoliv postupy směrem dolů, čili od vyšších tónů k hlubším, se hrajou hůř než směrem nahoru. Dolů je to těžší, čili přestože se zdá, že už to nepřináší žádnou novou myšlenku, což je to směrem dolů, tak to dělej, vyplatí se to. No a třetí bod učební metody je hrát do podkladů, protože když mám puštěný nějaký podklad, neposlouchám jenom sebe, tak můžu poslouchat, co vlastně hraju. Jo, mám nějaké srovnání, jak ten zvuk prostě zní. Pokusím se to předvíst, já mám tady mobilu aplikaci, která umí hrát jeden tón, tomu se říká dron. Tón G. A když já bych si zahrál arpeggio G-dur, čili G-H-D, a zároveň poslouchal, jak to zní, můžu cítit, že vlastně každý z těch tří tónů toho akordu, přestože to je jako akord, který vlastně musí ladit do toho tónu, tak každý má nějaký jiný výraz. Tón G, stejný jako ten tón, co mi zní z toho dronu.
tak ten je takovej jasný, nepřipouští žádný dramata. Ten druhý tón, tón H, o tom už se něco děje, jestli to není slyšet z tohohle toho videa, tak si to zkus sám a uslyšíš to. Ten další tón, tón D, zase se něco děje. Zkusím zahrát bez těch mojich řečí, si to můžeš poslechnout. Funguje to, i když budu hrát jiný akord se stupnice D, čili dejme tomu, že na druhém stupni mám ten A-mol. Můžu si nechat puštěný ten tón G, hrát do něj A-mol, nebo to střídat G-dur. A-mol. No a takhle vlastně si porovnávat, slyším, jak to zní mému uchu, vlastně si ochutnávat, co ty akordy dělají s tím základním zvukem, protože teorie praví, že taková běžná popová písnička je v nějaké tónině, dejme tomu v G-duru, to znamená, že vlastně jakoby, ať se tam různý akordy, C-dur, A-mol, D-dur, podobně, tak já pořád jako posluchač někde to G cítím, jako by ho trošku slyšel, podobně jako ten dron, který možná už vypnu, z toho nezešídíme, tak já pořád ten dron trošku cítím a vlastně ty akordy, které pak v té písnice jsou, tak je porovnávám s tím základním tónem, přestože ho třeba vůbec nikdo nehraje, tak použitou stupnicí G-durem vlastně pořád někde je. Říká se tomu tonální centrum a ty akordy všechny zvukově jako posluchač porovnávám s tonálním centrem. Možná, že to je nesrozumitelný. Myslím si, že když si to zahraješ a budeš poslouchat, jak ty tóny zní, jak to chutná, který je jak napjatej, který kam chce se posunout, tak asi tu ideu dokážeš pochytit. Kdyby to bylo úplně nesrozumitelné tohle moje povídání, tak to můžeš zkusit, protože tím nemůžeš nic kazit. Jo, takže opakuju, pomalu, nahoru a dolů a do podkladu. Tak a teďka už teda můžeme začít cvičit ty arpeggia a pro potřebu téhleté lekce budeme hrát arpeggia jenom v jedné poloze. Začneme tím Gčkem, G-dur, ve stupnici G-dur, tóny, co nás zajímají, jsou G-H-D. Základní G-H-D, zahraju to nahoru i dolů. Jakmile to zahraju, tohle asi problém nebude. Maximálně možná můžu zmínit to, že vlastně tyhle ty tóny G, H a D hraju pomocí kytarového prstokladu, to znamená G hraju druhým prstem, H prvním a to D čtvrtým, čili na vzdálenost 4 pražců já používám 4 prsty, ale nedělám to pevným způsobem, že bych těma prstama nehejbal a měl prostě každý položený tam, kde má hrát. Díky čemu už prostě musím mít to kulost trošku dolně roztažený ty prsty. To nechci, dělám to tak, že mám tu ruku uvolněnou, prsty neroztahuju, nechám je prostě tak, jak potřebuji si třeba ruku, nechám ty prsty tak, jak sami chtějí být od sebe, a když je potřeba došáhnout dál, tak tu ruku prostě posunu. Jo, čili rozdíl je, když zahraju HD, tím jakoby rigidním kytarovým prstokladem, tak to dělám takhle, to nechci, chci to dělat takhle. Posunu celou rukou, přičemž
důležitá věc. Nevím, si to dokážu nějak ukázat. Palec se neposunuje. Jo, palec zůstává pořád na stejném místě, i když se otáčí. Tomuhle se říká pivot palce a umožňuje to právě dělat velký skoky na baskytaře, aniž by člověk byl nucený roztahovat prsty, což bolí a časem to samozřejmě vede ke zdravotním problémům. Tak, GHD, šumím, jenom to pěkně zpívo ten palce, že to nebolí, ruka se hezky hejbe, takže i ta linka pohybuje, není tuhá a dalo by se na to tancovat. Nicméně jdeme dál, přidáme si další tón. GHD, další tón, je to první G v oktávu vejš, čili G, H, D, G. Zahraju si to nahoru a dolů. Tady zase bychom si mohli o tom chvilku povídat. V podstatě se dá říct, že jakmile teda, ale jakoby ta metoda spočívá v tom, že jakmile zahraju ten tón navíc, tak se mi objeví pravděpodobně nějaký nový technický problém. Tak ten musím vyřešit. Jakmile ho vyřeším, mám vyřešený, přidám si další tón. Třeba se žádný problém neobjeví, pak je to snadný. Pokud se objeví další problém, zase vyřešit problém a jít dál. Takhle si ty arpeggio učíme, tón po tónu. V našem případě G, H, D a G, ten problém vlastně spočívá v tom, že já potřebuju, pokud se budem držet toho kytarového prstokladu, tak potřebuji zahrát ten tón G maličkem a tón D maličkem, D, a ten tón G, nově přidaný, zase maličkem, a pak jdu zpátky, zase maličkem. Mám tam tři tóny maličkem za sebou a tím, že tím maličkem musím přeskakovat ze struny na strunu, tak tam je vždycky malinká prodleva, pauzička, před tím dalším tónem, jo, nedokážu to dělat nějak jako... Respektive, snad to i dokážu, ale je to pracný, dělám zbytečně rychlé pohyby a prostě způsobuju si tím určitý stres v těch prstech, který se mi jednou vymstí. Takže to není správná metoda, pokud nechci hrát krátký tóny. Pokud je chci hrát, je všechno v pořádku, pokud si hrát dlouhý tóny, což bych měl chtít umět, tak zkusím najít lepší prstoklad. Lepší prstoklad bude spočívat v tom, že nebudu hrát ty dva tóny, které jsou ob strunu na jednom pražci, nebudu hrát jedním prstem, ale dvěma. Protože když hraju dvěma prstama, tak samozřejmě nedokážu hrát naprosto plynule, dokonce oba zároveň a nemám problém. Takže potřebuju dojít k tomu D a G, tak abych ho mohl hrát dvěma prstama, třeba takhle. Takže dejme tomu, že to hru takhle. Zase palec vstává na místě. A samozřejmě závisí na velikosti ruky, čili pokud by ti to palec nedokázal zůstat na místě, tak ho posuní. Tak, další tón. Ten v rámci našeho kytarového prstokladu, který si principiálně držíme, tak se hraje docela dobře třetím prstem. Čili buď to můžu použít tenhle prstoklad. Malíček, malíček, třetí, malíček, malíček, první a druhý. A nebo ten dvouprstej. První,
druhý, třetí, první. Žádný z těchto prstokladů nezatracuju, a protože jsou situace, kdy se může hodit kterýkoliv z nich, jak jsme si ukázali u toho hraní krátkých tónů. Což je hrát ty dva tóny maličkem je vlastně nakonec jakoby snažší z hlediska takové nějaké ekonomiky pohybů. Ušetřím si nějakou práci, přece jenom tady už je jako přesun toho prstu, teda té celé dlaně, takže je to jako fyzicky náročnější, než hrát jenom jeden prst. Čili pokud hraju krátké linky, použiju tenhle prstoklad s maličkem. Pokud hraju legato, spojený dlouhý tóny, tak používám víc prstů. Tady je asi třeba říct, že vlastně učit se prstoklady, říkat si jako první prst, třetí prst, čtvrtý prst, pátý prst, sedmý prst, první prst, druhý prst, nemá valný smysl, protože už teď jenom u toho jednoduchého arpeggia na jednom akordu jsme si vyzkoušeli ty prstoklady dva nebo tři, a protože těch akordů je víc, tak těch prstokladů za chviličku jsou desítky, stovky, a člověk prostě by se je nenaučil. Lepší je říkat si ty jména tónů. Hrát to do podkladů, kdy to nejenom si říkám, ale taky to nějak niterně absorbuju. Jo? Dobrý je, když něco se novýho učím a je to tak nekonečný jako arpeggia, který se dají hrát po celým matníku. Tak dobrý je dát si nějaký limit, neučit se všechny celý matník na rovnou, ale říct si třeba arpeggio v jedné poloze. Už jsem tímhletím vyčerpal, dál už prostě ten tón je tady a tam už se v jedné poloze nějak rozumně došáhnout nedá. Jo, takže umím G-durový arpeggio v jedné poloze. Tak, jdu dál. Ve stupnici G-dur, druhý stupeň je A-mol. A-mol je z tónu A-C-E. Máme k dispozici A-C-E, A-C tímhle způsobem. A nebo tímhle způsobem A-C-E, A-C. Ve světle toho, co jsem už říkal, o tom, jak vlastně se učím všechny prstoklady a žádný nezatracuju, říkám si názvy tónů, asi nemá valný smysl, abych to rozebíral tak podrobně jako ten G-dur, protože k tomu už každý dojde sám, takže to jenom zahraju a můžu vyzkusit štěstí. Třetí stupeň je H-mol v tom G-duru, čili začíná to na tom A, pak je tam D a Fis. Zase dvě možnosti. Stojí za to si uvědomit, že to je úplně stejný prstoklad jako u toho A-molu. Akorát posunutý. Další akord je C-dur, C-E-G, který můžu zahrát takhle tady dole. Můžu ho i v duchu toho našeho cvičení zahrát u tohle tónu C, jo, jako jsme hráli G. A-mol, A-mol. Když se jdeme nahoru po tom matníku, tak tady zahraju to C. To je C-dur a je to úplně stejný prstoklad, jako byl ten G-dur. Jenom posunu.
posunutý u tom C. Jo, že i z toho důvodu se vyplatí pořádně si rozanalyzovat ten základní prstoklad, protože na další akordy prostě už jenom posouvám. Mám G, Amol, Hamol, C, další akord je D, zase dur, čili stejně jako C dur. Další akord je Emol, stejně jako Amol, Hamol. Tady už to začíná být takový zajímavější, protože se může stát, že už někomu se to jakoby blbě chmatá. V těch vyšších polohách už prostě někdo špatně, některé base se špatně jako dosáhne, takže tam se může stát, že se ukáže, že ten prstoklad je použitelný, ale třeba už jenom jeden, ne ty dva, jako jsme měli u Amolu. Může to být i tak, že pro někoho je jako fyzicky snaží hrát ten horní molový prstoklad, ale u toho Emolu už se naopak bude hrát ten spodní. Čili zase říkat si jména tónů, abych se dověděl, jaký tóny to hrajou. A tím, že si to zkouším hrát, tak se brzo dozvím, co je pro mě pohodlnější. A toho se pak držím. Tak, tím se probrali G, A, H-mol, C-dur, D-dur, E-mol. Zbývá nám poslední stupeň, stupnice G-dur, Fis. Tam je to trošku jiný akord, tam je to Fis-mol 5b, který se stává z tónů Fis a C. To znamená, že k těm dvou typům akordů, co už jsme měli, dur a mol, nám přibude třetí. Takže si ho zase najdeme a zahrajeme. Jo, klidně můžeme samozřejmě i oktávu níž. Zmíním, že asi obecně při těch arpeggích se vyhýbáme hraní prázdných strun. A to z toho důvodu, že jednak ty tóny mají trošku jiný zvuk. Tohle to je G na pátým pražci a tady je prázdná struna. To je taková jako ostřejší. Můžu to někdy chtít, někdy ne, ale u toho arpeggia snažím o to, aby ty tóny měly podobný charakter, než aby se to měnilo. Než abych měl kousek měkej a pak kus tvrdej. Dobrý další důvod, proč se vyhýbat těm prázdným strunám, je, že pak se naučím ten prstoklad G-dur. Můžu ho prostě posouvat na jakýkoliv důvod, vždycky to funguje. To platí i u toho Fis-mol 5b. To je dosti hezký akord, ale málo kdy se s ním člověk setká. No a pak je se G-dur. Tak, tím jsme se dobrali cíle našeho cvičení. To znamená, že dovedeme zahrát všechny akordy ze stupnice G-dur. Jakmile to umíme, tak si určitě všimneme, že máme vlastně jenom tři typy těch akordů. To je dur, mol, mol 5b. Zároveň tím, že vlastně si říkáme ty názvy tón, tak jsme se naučili Fis A, D, Fis A, jo, takový vlastně všechny tóny na hmatníku najít. A když to budeme nějaký čas cvičit, tak je velmi rychle si zapamatujeme, čili pak když mi někdo řekne zahrajeme vysoko F, tak ho najdu hned. Nebudu muset přemýšlet, jak to asi tak je, tak tady je F, tak to by mohlo být, takže tady je taky F. Tady je oktáva, tady je tady. Jo. Ne, prostě to hned vím. C, H, S, C.
Francis a tak dál. No. Ještě jenom krátce zmíním, že tohle učení těch arpeggí je vlastně takový hledání abstraktního, kterým narazuju to konkrétní. Jo? Já nehraju G, H, D, G, ale hraju tóny akordu G dur, první tón akordu G dur, druhý tón akordu G dur, třetí tón akordu G dur. Každý z nich má nějaký charakter, jak jsme si to ukazovali při poslechu toho dronu. Abstrahuju. To je samozřejmě žádoucí, protože pak můžu o té muzice přemýšlet, pak si můžu všimnout, že tvar G-duru je stejný jako tvar C-duru. Se vlastně učím něco obecního, co platí úplně vždycky. Když by si zkusil ty arpeggia ve víc stupnicích, tak blíží se třeba F-dur, F, G-mol, A-mol, B-dur, C-dur, D-mol, E-mol, 5B, a zase F-dur. Zkoušel prostě další stupnice, tak nějak člověk se všimne, že to vyznění těch akordů je vždycky stejný. Jo, A-mol v G-duru, jako druhý stupeň v tom G-duru, do tohohle toho podkladu. Má nějaký, řekněme, harmonický vyznění, význam. Když bychom dělali G-mol v F-duru, tenhle podklad F a hraj G-mol, tak to vyznění je vlastně stejný. A-mol, G, a v tom F-duru, jo, to výška je jiná, ale ten základní charakter těch zvuků akordových je vlastně ve všech tóninách stejný. To znamená, že s tím abstrahováním můžeme ještě dál a naučit se říkat si ne, že to je G-dur, A-mol, H-mol, C-dur, ale říkat si, že to je první, druhý, třetí, čtvrtý stupeň ve stupnici G-dur. A k tomu se snad dostaneme v nějakém dalším díle. Nicméně, jakmile někde uvidíš napsáno, že tam je třeba 2-mol, 5, 7, 1 maj 7 akord, tak se nelekni, to prostě jenom znamená, že tu dvojku, pětku a jedničku nahradíš stupněm jakékoliv tóniny a to, co už znáš z těch našich arpeggií, tak bude v té tónině platit taky. Tak a tím bych asi ukončil tenhle díl a uvidíme, jestli zvládneme ještě ten třetí.